Zdravím vás, lidi. Zdravím vás. Sedím tady u videí. Pohřívám si vodu, protože po delší době prší. A trenky už mám vypraný. To už jsem teďka jak 2 dny zpátky, jak pršelo, nebo 3 dny zpátky pršelo. Tak jsem si vypral trenky. A dneska zase prší, tak se těším, protože si dneska po delší době prostě moje nožičky tady v lavůrku odpočinou a po delší době se umyjou. Takže jsem docela rád, že konečně pršelo. Už jsem se těšil na sníh, že bude sněžit a že si konečně nazbírám sníh a že si třeba umyju hlavu, že jo? Nebo prostě tak nějak klasika, že jo? Nebo jak pro koho. A byl jsem se projít na nákupy. Potkal jsem ženskou, která tam na mě čuměla jako ve smyslu toho, jako že je zklamaná, jako že se ze mě stal narkoman a takový. A já říkám, jako koukala na mě, já koukal na ní a říkám, tyhle, jako říkám, hele ženská, já tady jako běhám na policii, že mě tady obtěžou vychlastaný narkomani, jo, že mě vykradli prostě, několikrát mě vykradli prostě, všechny cennosti mi ukradli, jo, je to do 10 000 vždycky, takže prostě se nic neděje, nic, jako nic se neuděje. Z těch zmrdů to nikdo nevymlátí, nikdo nevezme do ruky bejsbolovku a nikdo jim nezláme nohy, nikdo jim nepíchne injekci, aby to hnedka vykvákali. Prostě moje nařčení jako z mý strany je naprosto jako bezcenný, dalo by se říct. A přitom já když přijdu na policii, řeknu, ty jo, tenhle ten uměžil a tenhle ten mě vykrát, jo, tak prostě policajt by měl vzít injekci, měl by vzít dotyčnýho, takhle do něj píchnout injekci a říct, tak co jsi mu ukradl. A ten dotyčný by měl začít mluvit. Buď to jo, nebo ne, že jo. Měl by, ten policajt by měl mít k dispozici nějakou injekci a měl by to z něj takhle dostat, jo. To samé se týče jako toho, jako vy jste mu podali nějaký drogy, bouch injekci a hned by ten dotyčný to prostě vykvákal. A jelikož prostě tady nemáme takovýhle přístup, tak tady pak jako jsou zdravotníci a zdravotní sestřičky a prostě kravičky a blbečci, kteří prostě žijou jako ve světě, ve kterém jako se nic takovýhle špatného neděje, jo. Nikdo, žádný zločinci po bytech nelezou, žádný zločinci tady lidi nesjíždějí, žádný zločinci tady po nocích nepřeoperovávají lidi, žádný zločinci tady nevyrábějí smažky, nikdo tady nikomu nepřeoperovává zuby po nocích, aby měli pak lidi různý projevy psychický, nikdo tady do lidí nepíchá chemikály, aby pak lidi měli nějaký prostě cuky a takovýhle věci, jo, takže prostě tyhle ty lidi to všechno jako já jsem v tom jejich světě žil taky, jo, jako v tomhletom naivně debilním, že jste tak, že jste, jako jsem byl vychovaný stejně jako oni, jako v tom, že prostě jsem jako to bral, prostě, že smažky jsou smažky a prostě jako, že to jsou lidi, kteří spadli do drog prostě a kde si, co si. A ono je to všechno ale úplně do píče jinak, že jo. Ono je to do prdele úplně všechno jinak. Tady prostě jsou lidi, kteří se prostě na ostatních vyřádili jako prasata, jako zvrhlé. A tady je brutální boj mezi lidma, který prodávají drogy, který vyrábějí drogy, který distribuují drogy, který berou drogy a mezi lidma, který prostě by tady prostě začali dělat pořádek a srovnali to všechno do latě a šli na to bohatě. Jo. A teď tyhle ty vyšinutci prostě, teď vy přijdete k takovému zasrnému feťákovi, který do sebe píchá perník 40 let a vy mu řeknete, takhle před ním stojíte, říkáte, člověče, já tady jako zařizuju, aby to bylo legální, abyste si mohl ten perník koupit legálně a ona vás civí, jo, a první, co ho napadne, tak vás popravit nebo vás opravit, protože přece, vole, na ní neřeknete, že on bere drogy, jo. Takže tyhle ty lidi už jsou úplně, úplně vymaštěný, úplně dohoven, úplně v jiném světě, prostě, kterým už nedochází. Prostě to, co jsem říkal, jak jsem viděl jsem na ulici prostě, viděl jsem na ulici lidi, kteří dennodenně brali prostě sračky z popelnic 10 let v kuse. A to byli lidi, kteří když tam seděli se mnou v garáži,
tak když na ně přišel dojezd, jo, tak se klepali, museli se ožrat prostě sračky hovna. A pak vlastně, když dojeli, protože oni třeba dojeli, měsíc jeli a pak dojeli a pak hnedka najeli. Jo. Takže když jsem je pak jako sledoval, tak jsem viděl to, že ty lidi zůstali jako mentálně prostě v době, kdy začali brát drogy. A jenom na těch drogách jsou mentálně vyspělí. Jo. Jinak když je přestanou brát, tak prostě tak jako pak se vyjadřujou a jednají jako prostě, jako kdyby jim bylo zase třeba náct. Jo. Tak já takovouhle zkušenost s takovýhle lidma mám, jo. A při představě, že tady nám běhají prostě lidi, kteří do sebe píchají, vole, 40 let perník, nebo jak dlouho, vole, nějaký svinstva, tak jak vypadají asi mentálně, že jo? Tak to už budou prostě, to jsou prostě dětinský prostě idioti, kteří už jsou prostě úplně v hovnech na hovna, jo. Takže to, co jsem teďka psal tomu Slovákovi, prostě chytne vás nějaká panická ataka, něco vás chytne prostě, odvezou vás sanitkou na psychiatrii prostě a tam vám neřeknou, nebojte se, my vám vezmeme krev, prohledáme vám krev, jestli v ní nemáte nějaké látky, které nejsou na trhu, jestli jsou tam nějaké látky, které už máme zjištěné, jestli vám někdo nepodal nějakou neznámou látku, jestli si s váma nehraje nějaká svině, nebojte se, my se o všechno postaráme. Jestliže ve vaší krvi najdeme nějaký svinstva, i okamžitě k vám domů vyjedou policajti, začnou hledat zdroj prostě těch svinstev, nebojte se, uklidněte se, všechno to. Ne, s pacientem a na psychiatrii se takhle nejedná. Jo? Tam prostě, tam nejednají s lidma, jako, tam vám neřeknou, jako, že mohl jste se stát obětí mafie, mohl jste se stát obětí nějakého zvrácence, mohl jste se stát obětí prostě nějakého narkomana, který vyšinu. Takhle tady ta společnost není vychovaná. Prostě ta společnost není vychovaná k tomu, aby to bylo jako na féráka. Jo? Aby tady prostě, já jsem na psychiatrii byl, já jsem viděl některý lidi, kteří byli prostě v šílenstvích a bludech a do dneška si říkám, jako vzali těm lidem krev, vyšetřili tu krev na všechny neznámé látky, nechali si krev prostě někde v mrazáku, aby v budoucnosti mohli prostě pomocí nových metod zjištění neznámých látek vyzkoumat to, jestli náhodou nebyla už v té době ta látka v nějakém tom pacientovi, jestli náhodou ten duševní projev těch jeho psychóz nebo poruch nebo něčeho nepramenil právě z téhletý látky. Jo? A teď takhle tady sedím, takhle nad tím přemýšlím, takhle diskutuju na internetu a říkám si, tady buď to je tak, že prostě, že přijdete na psychiatrii a řeknou vám, že jste magor, že jste cvok, jo? Vezmu vám krev, policie tu v laborce to vyšetřejí, policie dostane echo a pak se rozjede takový tajný vyšetřování, který nikdy na nic nepřijde, jo? Který pak je odložený s tím, že se nepřišlo na pachatele tohohle trestního činu a jako se to zamete a nic se vlastně takovýho neděje a všechny tyhle, já si dokážu teďka, když tady sedím, tak živě si dokážu představit ty místnosti plný těch složek, jo? Místnosti plný jenom složek s pacientama, kterým někdo takhle podával tyhle svinstva. Úplně to vidím. Obrovský archívy, vole, a všechny případy vlastně odložený s tím, že se nepřišlo na nějakou svině, jo? Takže, a představte si, že by to byla pravda a že by nám třeba tohle vlády tajily, jo? A že by nám to doktoři tajili. A že by nám to policajti tajili, a že by to armáda tajila, že tady je takovýhle obrovský problém. Jo. Takže když pak vy k těm doktorům začnete přistupovat tímhle způsobem, jo, vy řeknete, doktore, vy jste mě nevyšetřil krev na neznámý látky, vy jste mě obvinil z toho, že já mám nějakou duševní chorobu, vy jste vůbec nepožádal prostě laboratoř o vyhledání neznámých látek v mý krvi, to znamená, že vy jste pro mě v tuhle chvíli prostě spolčený s člověkem, který do mě tu látku napral. Jo. Chápete to? Že já to beru takhle, já tam nakráčím a řeknu, pane policajt, vy nehodláte akceptovat tenhle fakt? No tak v tom případě v tom jedete se sviněma a nezbývá mi nic jinýho, než vzít telefon, zavolat do cizí země a říct, máme tady vlastizrádce, který nikdo nechce popravit,
který nikdo nechce prostě zasraně potrestat, protože za nima stojí soudy, právníci, vlády, politici, prostě všichni. Říkám, help me, hello, help me, jo, a takhle prostě lidi. Takže a v Číně, a v Indii, a v Rusku jsou na tohle zasraně nahákliví. Protože to pak jako je, víte co, jako, takhle si vytírat prdel prostě s každým, to je prostě do prdele průser, že jo. Takže nemůžete si prostě takhle, mafie si nemůže prostě takhle s každým vytřít prdel. To nelze prostě. Proto se tak zasraně zbrojí a ten Medvěděv to tam říkal lidi, že Rusko v době, kdy začalo bojovat s Ukrajinou, začalo zbrojit brutálním způsobem. A to, že my nevidíme, kolik toho vyrobili, kde to vyrobili a jak to vyrobili, tak to neznamená, že nic nevyrobili prostě, jo. Nebo že nic nemají, takhle, jo. Takže když já tady řvu tyhle ty fakta, protože to je faktologie, to je prostě faktologie, jo, tak prostě některý lidi tohle berou jako vážně, závažně a přistupují pak k lékařům, policistům, právníkům a politikům jako k lidem, který prostě jsou v tomhle namočený, který spolupracují na tom, aby vůbec se tohle nediskutovalo, aby společnost takhle nebyla vychovaná, aby prostě lidi nepřemýšleli kriticky, aby prostě jenom drželi huby a jeli dál v tom prostě, že vlastně, že žijeme v bezpečné zemi a že žijeme v něčem úplně v nějakém nesmyslu prostě, který si tady navymýšleli prostě vysjetý a najetý blázni a cvoci, jo. Protože pak, když jdete prostě do firmy a vidíte to tam, jak tam je banda větech a najetých cvoků, jak se tam snaží něco jako něco vyrobit a prachy zarobit, tak pak je to v píči, protože s takovými lidma, ty nesjetý, se už nedokážou pak vůbec bavit. Proto některý lidi s firem odcházejí nasraný. Jenže Češi jsou furt vychovaný otevírat se na někoho hubu, a já jsem to říkal několikrát, prostě na narkomany se nesmí prostě řvát. Na narkomana nemůžete vyběhnout a seřvat ho do hoven, protože pak přijde brutální trest, protože narkomani umějí prostě vyrobit lest. Jo. Takže vy přijdete domů a najednou máte sračku v posteli, vy přijdete domů a najednou máte sračku v kafi. A nikdo nepozná, že u vás někdo byl. Protože oni jsou schopní, oni jsou schopní zavolat sousedovi, vole, vylákat ho, vole, vylákat souseda, vole, na vejlet. Jo. To si obvolají, vole, kreténi, vylákají souseda na oběd, nebo teda na vejlet, aby k vám mohli prostě do baráku vjíst. Nebo prostě, když jde třeba nějakým vařičům do tuhýho, tak prostě ty jsou schopní, vole, ty jsou schopní prostě i přes ty svý kámoše, vole, protože jich je hodně, těch smažek je opravdu hodně, tak to prostě, tak vám třeba dají zájezd na víkend, dají vám voucher a vy vám odjede soused na víkend, řekne, hele, manželka dostala v práci voucher, vole, jo. Nebo kámoška jí dala voucher levnějc, vole, takhle nějaký, vole, na nějaký víkend, vole, na horách, vole, a vy zrovna, vole, ten víkend, vole, třeba jedete někam, vole, a vám doma prohrabou byt a udělají vám všude na schvály, jo. Takže lidi to, jako, a čím brutálnější mafie proti vám jde, tak pak je schopná dát zakázky živnostníkovi, jenom aby ho vylákala z domova. Jo, daj mu zakázku 200 km od baráku, jenom proto, aby měli jistotu, že prostě, že budou mít čas a klídek na to si to tam prohrabat. Nebo dej klidně zakázku celý firmě. To prostě, to není jako legrační, jo. Tohle vůbec není legrační, protože tohle jsou velmi závažné trestné činy a to, když to tady vyprávím, tak to neznamená, že jsem na zločiny. Jak se snažil tady jeden liberecký policajt tvrdit, že když já jako o tomhle mluvím a když o tom píšu, takže jsem jako na to zvrhlej a že to chci provozovat. Já tady jenom řvu, že prostě některý lidi, jako jsem já, to dráždí takovým způsobem, že pak jsou schopní házet prostě na obyvatelstvo atomovky. Tak se prostě lidi nedivte, že když my, co se bavíme vážně o těchto těch tématech, tak prostě, když se bavíme s lidma, který prostě tohleto kategoricky popírají,
tak my pak bereme do ruky zbraň a střílíme. Protože za A idiot, za B kolaborant. Prostě nic jiného, nic, prostě mezi tím nic není prostě jiného. Takže si lidi uvědomte, že tohle je velmi závažný a že nějaký ekonomický problémy a nějaký jiný problémy, to je prostě, to jsou zástupný problémy všeho tohohle svinstva, který se tady děje. A opravdu se nic pěkného neuděje.